Nazdar, já jsem Rob a koukáš se na český kanál Braille Skateboarding. V tomhletom videu bude jezdit Aaron Cairo, což je skejťák ze San Francisca, který už jezdí přes 20 let a zároveň už strašně dlouhou dobu učí lidi jak na to. V tomhle videu si ukážeme, jak jezdit na skateu pro začátečníky. Upozorňuji, že je to pro lidi, kteří opravdu úplně začínají, takže budeme brát všechno pěkně pomalu, od začátku, od úplných základů. A začneme tím, jaký mít postoj neboli jakou nohou jezdit dopředu. Ty postoje jsou dva. Buď můžeš mít takhle vepředu levou nohu, tomu se říká, že jezdíš regulár, anebo to můžeš mít obráceně a mít vepředu pravačku, to znamená, že budeš jezdit goofy. Zkus si představit, že se chceš rozeběhnout a sklouznout se na ledě. Jednu nohu dáš instinktivně dopředu a nezáleží, jestli jsi pravák nebo levák. Je strašně důležitý zjistit svůj postoj hned ze začátku, takže vyzkoušej oba, ať víš, který je ti přirozenější. Jinak můžeš taky jezdit v obráceném postoji a budeš se trápit už s tím, jak se odrážet a jezdit. Takže tomu věnuj dost času a zjistit, co ti víc sedí. Jakmile si tohle ujasníš, mrknem se na to, jak se odrážet. Odrážení na skateu není žádná věda a je strašně podobný chůzi. Takže prostě k tomu skateu stačí normálně přijít, dát přední nohu přibližně k předním šroubům a odrazit se zadní nohou. Když se na skateu odrážíš, tak měj přední nohu rovně. Máš ji úplně stejně rovně, jako když chodíš. Ale když už jedeš a dáš na desku obě nohy, tak sjedej na stranu skoro do pravýho úhlu. Chce to věnovat nějaký čas a trénovat přesun nohy z té rovné pozice při odrážení do té na stranu, když už jedeš. Když se odrážíš, tak měj přední nohu rovně a jakmile se rozjedeš, tak dej na skejta i tu zadní a otoč chodidlo na stranu, ať můžeš pěkně držet rovnováhu. Všechny triky budeš potom dělat z tohohle postoje, když jedeš. Přední nohu máš rovně, jenom když se odrážíš, protože potom můžeš sundat tu zadní a odpíchnout se. Správný způsob, jak se odrážet, je zadní nohou. Odrážet se přední nohou prostě není zdaleka tak pohodlný, říká se tomu mongo a nejenom, že to hrozně blbě vypadá a hůř se tak jezdí, ale hrozně blbě se to pak odnaučuje. Takže je dobrý odrážet se správně hned ze startu. Takže zjisti, kterou nohu budeš mít vepředu a potom trénuj odrážení tou zadní. I když ti to třeba ze začátku bude připadat zvláštní, tak to prostě zkoušej, dokud si na to nezvykneš. Protože jakmile si zvykneš, tak na to úplně přestaneš myslet a bude to naprosto přirozený. Když už se na tom naučíš stát a odrážet, tak je strašně moc důležitý co nejvíc jezdit. Občas se totiž některý lidi chtějí co nejrychlejc naučit. Kickflip a podobný triky, jenže jenom o tom to není. Cítit se dobře při jízdě je totiž ten největší základ a zároveň je to vlastně strašně dobrý pocit. Takže hlavně co nejvíc jezdit, jo? No a když už přestaneš padat při jízdě rovně, tak je dobrý se naučit taky zatáčet. Tomuhle se říká kick turn. Existují takový dva základní způsoby, jak zatáčet. Při jednom zvedáš přední kolečka ze země a při tom druhém takzvaně carvuješ, což znamená, že se nakláníš a tvoje váha tě tlačí do strany. Na to teda potřebuješ mít trošku povolený tracky, aby se ti ohejbaly. Podle mě je to ale nejzábavnější způsob, jak zatočit. Prostě se vozíš a nakláníš a jde to úplně samo. Na takzvaný kick turn musíš nadlehčit přední nohu, zatlačit na tu zadní, aby se ti zvednul předek skateu a až pak zatočit. To je taky hodně důležitý umět, takže se nauč oba dva způsoby. A hlavně měj furt na paměti to, že tohleto jsou úplný základy. Takže čím víc je budeš trénovat, tak tím líp pro tebe. Chce to na tom prostě furt stát, jezdit sem a tam, co nejvíc zatáčet a tak podobně. Já sám třeba hodně používám skate k dopravě a to samý doporučuji úplně všem. Jezdí na něm do školy, do práce, za kámošema, do obchodu, pro mě za mě třeba po bytě na záchod. Tím chci ale hlavně říct, že čím víc času na tom skateu strávíš, tak tím víc si na něj zvykneš a bude pro tebe pohodlnější a přirozenější jezdit. Vlastně úplně všechno, co se skatem děláš, je dobrý. I když ho sebou jenom nosíš, občas si ho hodíš pod nohy a chvilku se projedeš, nebo s ním děláš jakýkoliv blbiny. To všechno ti pomůže se s ním víc zblížit a zvyknout si na něj, jak jenom to je možný a díky tomu budeš lepším skejťákem. Můžeš taky začít zkoušet nějaký kravinky, jako třeba tenhle ten triček. Otoč skejta gripem k zemi a dej pod něj přední nohu. Potom si ho tou nohou vyhoď nebo nadzvedni a ve stejnou chvíli zkus naskočit a odjet. Je to sice jenom taková blbinka, ale může tě to pro začátek strašně bavit a naučí se to opravdu každý. No a potom už se pomalu začne pouštět do složitějších triků a to přesně v tomhle pořadí. Ollie, frontside 180, backside 180, popshavit, frontshavit, heel flip a nakonec přidaj ten kickflip.
Tohle jsou základní triky, které všechny na tomhle kanálu budeme řešit. Aaron je taky všechny vysvětluje v seriálu Skateboarding Made Simple, což je fajn materiál pro začátečníky. Jde sehnat v digitální formě na iTunes nebo na Google Play. Jestli se ti tohle video líbilo, určitě nás odebírej a piš své otázky, postřehy a pozdravy do komentářů, protože já i celý Braille tým za to budeme hrozně moc vděční. Cílem těchto videí je totiž hlavně dostat skateboarding do co nejširšího povědomí a pomáhat lidem se učit a hlavně si skateování co nejvíc užívat. Tak ať to pořádně jezdí. Ahoj!